pracují Belgičané. Dobře zapracoval Grigera, který nastoupil na svém pravém kraji obrany. Dozadu teď musí Sivok s Hubníkem a to je velice nepříjemné. Nakonec to řeší Petr Čech, tak nedorozumění obou stoperů. Z toho rezultovala první velká šance, do které se dostala Belgie. Anthony van den Bore, který se dnes plní roli pravého krajního obránce, našel Fellainiho, ten si umí dobře pokrýt míč a předvedl to i v tomhletom případě. Rána z dálky a gól! Trefuje se s 15 Jan Vertonghen a český reprezentační tým tady v Teplicích na Stínadlech prohrává 0-1. Vertonghen vstoupil do utkání skutečně nadmíru aktivně a tohle je třešinka na dortu jeho zatím velice dobrého výkonu. Po tom gólu byl hladový, trefil se bez přípravy parádně. Poté, co Belgičané rychle sehráli standardní situaci, tedy autové vhazování, uplatnil se tam i obrovitý Fellaini, který skutečně náramně zakryl ten míč. Petr Čech. A vepředu Steinera, ten se dostal k míči. Svěrkoš napřahuje ke střele, ale pálí nepřesně. Náš tým potřebuje, aby jeden z útočníků, Baroš či Svěrkoš, anebo ještě lépe oba dva záložní formaci více pomohli. Baroš, Svěrkoš v offsideu. Navíc tu kolmou přihrávku přece jen nespracoval ideálně. Baroš, obklopen trojicí protihráčů, vyřešil to skvěle. A přímočará akce pokračuje. Steiner. Jarolím, Baroš, znovu výborně vyřešené. Barošův centr. Baroš reklamuje ruku, ale bude to pouze roh podle signalizace hlavního Zipla. Tady to uvidíme a skutečně ten balon trefil levou paži belgického obránce. Grigera. Plašil, zpracoval si do prostoru, tedy směrem od obránce, následně byl zastaven faulem. Odvážný průnik Jaroslava Plašila. Bude z toho velmi slibná standardka. Plašil rozehrává přímé a rohové kopy oběma nohama, to je stále ve světě velká vzácnost. Umí dobře kopat jak pravou, tak levou nohou. Teď to zkusí levačkou. Posílá ostrý centr, zasahuje Steiner na gól! Nakonec je přece jenom vyrovnáno. A raduje se Roman Hubník. První reprezentační trefa Romana Hubníka hned ve druhém startu. Obránce pražské Sparty si tam počkal na ten odražený míč. Steinen ho totiž pouze vyrazil před sebe. A Belgičané už Hubníka nepokryli. De Sutter. Tentokrát to sklepnutí nevyšlo. Baroš může jít sám na bránu, není to offside. Ale Barošovi chyběl k tomu míči krůček. Dříve tam byl brankář Steinen. Vítěze vyhlásíme po zápase. Pozor na tuhle tu střelu Plašila, která jen těsně minula Franku Steinera. Nechci Vašku diváky ovlivňovat, ale Jaroslav Plašil se mi skutečně líbí. Hraje velice aktivně na pravé i levé straně. Teď zakončil skutečně velmi sebevědomý výkon. Předvádí tento záložník Girondin Bordeaux. Van den Bore. Fellaini čeká na vhodný moment, přihrává Dembelému, jeho rána, Čech vyráží na roh. Když se nabízel Barošovi, nestačil vrátit a nevypomohl tak Grigerovi na pravé straně. Tu jsme opět odkryli a Dembele měl dost času na to, aby vypálil. Kadlec, ten má před sebou přece jenom volněji. Stále Kadlec. Přesný centr, Svěrkoš. Stále Svěrkoš, zpětná přihrávka, Polák, tyč. Ještě Svěrkoš, padá v pokutovém území, je to penalta. K exekuci pokutového kopu se připravuje Milan Baroš. Uvidíme, zda dokáže udržet nervy na úzdě. Tady ještě jednou ten penaltový zákrok na Václava Svěrkoše, který už při té Polákově střele měl ruce nahoře, ale musel je dát hodně rychle dolů a zareagovat na ten odražený balon. Tak uvidíme. Milan Baroš nebo brankář Steinen. Baroš s přehledem proměňuje.
Ve 41. minutě se český tým poprvé v zápase dostává do vedení. V reprezentaci se trefuje po roční pauze. Naposledy skóroval loni v srpnu v přátelském utkání v Anglii, které skončilo 2-2. Od té doby trval jeho dlouhý půst, přestože se mu dařilo v Galatasaray Istanbul. Stal se hvězdou turecké ligy. Neskutečně dlouho čekal na to, než mu bude dopřáno prožít si tu gólovou radost i v národním týmu.